Tak jo, dámy a pánové, pokračujeme v naší fotogalerii. Teďkon opravdu doporučuju. Na tohleto video se opravdu podívejte. No, nesnažte se to tam jako nafrkat, tak jako to budu dělat já společně se mnou. Zkuste se na to podívat, protože je potřeba se tady u toho videa trošku zamyslet. Není to nic složitýho, ale chce z toho maličko použít hlavu. Ještě předtím, než se pustíme do toho, co vám chci ukázat, aby tam byly nějaký šipky a křížek pro zavření, tak tady vám chci ukázat jednu věc, že každou fotku si můžete popsat. Říká se tomu data title. Když si napíšete data title a tady napíšete třeba pizza se sýrem, uložíte, tak když se vrátíme do té naší fotogalerie, kliknu na to, tak mi tady přibere popis pizza se sýrem. Když kliknu dál, tak u toho druhého ne, protože tam ještě nic nemáme. A u těch zbylých taky ne. Takže tenhle ten data title si můžete takhle vzít a u každého si dát nějaký libovolný textík, aby bylo jako vidět, o čem to je, jo, třeba pizza se, já nevím, s salámem a tak dále. Já jsem všude takhle už skopíruji jenom stejný text, ano, aby jsme to nemuseli přepisovat, protože se nechceme zbytečně zdržovat tady nesmyslama. Takže teďkon, když se podíváme, tak je tady pizza se sýrem, kliknu pizza se salámem a ty ostatní už mají pizzu se sýrem. Klik, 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 klik. Dobrý, super. Takže to je data title a napište si tadyhle mezi ty uvozovky textík, jaký chcete. Určitě zase doporučuji vyzkoušet. A teďkon, co dál? Teďkon bychom tam chtěli, aby když se ta fotogalerie otevře, tak aby tam byl nějaký křížek, nějaký šipky, že může jít dopředu, dozadu a tak dále. Jak na to? Možná si vzpomínáte, my jsme tadyhle si stáhli ten Lightbox 2 Dev, tadyhle jsme si ho stáhli, tady jsme ho rozbalili a my jsme z toho brali, tady z toho distu, v tomhletom CSS jsme brali tenhle ten Lightbox Min a potom z toho JavaScriptu nebo JS jsme brali tenhle ten jQuery.js. Tenhle ten malinký Min. A tady, když kliknete, jo, když půjdete do toho distu, tak tady ještě navíc jsou images. A tohle to jsou právě ty věci, které my budeme potřebovat. To jsou ty šipky a tohle to tlačítko a veme si tenhle ten loading, když se to jako loaduje, tak si je skopírujeme. Takže já dám CTRL-C a teďkon, zase aby vás to nepletlo, tak já to tady pozavírám, tak nebo schodím to dolů. A tady, ano, si otevřu tu naši fotogalerii a do IMG si k těm pizzám dám ještě tyhle ty obrázky, ano. Tak. Tady, prosím vás, ještě bych doporučoval udělat jednu věc. Udělejte si tady složku CSS a do ní si vložte tenhle ten Lightbox Min CSS. Jo, to znamená, vložte to do ní a tady ještě potom budete mít ty vlastní styly.css. To jsou ty klasické styly, které my tvoříme, jak si děláme ty pizza stránky. Jo, protože tady my klasické naše styly nemáme, protože jsme si říkali, že se na to vykašlem teďkon, protože tam žádný nepotřebujeme, aby jsme si tu fotogalerii ukázali. Takže udělejte si tohle a v kódu si ale nezapomeňte změnit cestu, jo, bacha na to, že teď tenhle ten Lightbox Min CSS už se nachází v CSS lomeno Lightbox Min CSS, ano, změňte si cestu. Hned se dozvíte, proč to děláme. Tak, takže co jsme udělali? Ty obrázky máme tadyhle v IMG, loading, next, close, jo, preview, to znamená jako ten předešlý. Dobrý, a teď jako si říkáte, hele, tak jako to už by mohlo fungovat, ne? Tak to uložíte, CTRL-S, půjdete na ty naše slavné stránky, kliknete, no ale nikde nic, žádný šipky tady nejsou, křížek pro zavření taky ne. Tak teď musíme zjistit, kde je chyba. A když na to půjdeme jako detektiv Columbo, možná si na něj vzpomínáte takový svérázný detektiv ve starém baloňáku, tak když teď jako začneme pátrat, jo, proč to nejde? My jsme tenhle náš soubor naučili s tou galerií pracovat. To máme ověřený, protože ta galerie nám funguje. Když na ten obrázek kliknu, vyzkouší to ve fotogalerii. OK. Ty obrázky jsme vzali taky z té fotogalerie a dali jsme si to k nám. Takže s těma obrázkama ta fotogalerie logicky musí umět pracovat. Ne? To dává smysl. Názvy těch obrázků jsme nijak neměnili, takže v tom by taky neměl být problém. Takže může být problém jenom v jedné jediné věci. A to je to, kde ta fotogalerie ty obrázky hledá. No jo, jenže jak my zjistíme, kde ta fotogalerie ty obrázky hledá? Protože ona je může hledat nějaký složce, která se třeba bude jmenovat images. Jo, nebo někde jinde. Jak my zjistíme, kde? No,
Zjistíme to tak, že si tady otevřeme ty CSSK, to znamená tenhle ten soubor. Lightbox min CSS, tak já půjdu takhle do CSS a takhle si to tady otevřu. Tohle to jsou prosím vás CSSK a ty fotogalerie. Jsou to úplně ty samý CSSK, jako máme my, akorát tady nejsou ty mezery a není to napsané tak úhledně. A jo, tady ale možná poznávat nějaký margin 0, auto, padding, jo, a tak dále. A teď je otázka jako pro boha, co s tímhle tím jako mám dělat, pro boha, tady toho je. No, vzpomínáte na ty IMG, jak se jmenovali? No tak jeden se jmenoval třeba Next, to je jako, že chcete další snímek. Takže tady Next.png, no tak tady dám CTRL-F a schválně zkusím napsat Next.png. A mám to tady, vidíte to, kde ono to hledá? Ono to říká, tady z té Lightbox Min CSS, divo, složku nahoru, to je obyčejná cesta k obrázku, divo, složku nahoru, to znamená vyskoč tady na úroveň CSS, vdi do složky images, jenže my máme img a tam najdi next.png, to znamená tenhle ten obrázek. Takže my to máme správně, jenom my máme tu složku pojmenovanou img. Takže máte pozadí dvě možnosti, buď tuhle tu složku img přejmenujete na images, což je jedna možnost, anebo v tomhle tom kódu to natvrdo přepíšete, že to má vlézt do img. Jo, ale musíte to přepsat u všech čtyřech obrázků, jo, takže tady zase už dole vidím close, jo, takže zase img, jo, aby to načítalo i to close, to znamená ten křížek pro zavření, jo, tadyhle nahoře vidím preview, jo, vždycky sejte CTRL-F a vyhledejte si to. Tak, a ještě nám chybí ten loading. Dobře. Jo, tadyhle. img zase. Tak. Jo, a u všech čtyřech obrázků tady a tady jsme to opravili, aby to souhlasilo s tou naší cestičkou. Takže jdi o složku vejš, vlez do složky img a tam najdeš close.png. Jo, takže s touhletou lightbox min css divo složku vejš, takže sem, vlež do složky img, takže on to takhle otevře a tady najdeš ty soubory. Jo, a je to, ty obrázky. Takže jestli to máme správně, dáme ctrl s, uložíme to, nezapomeňte to uložit. Tak teď, tak nadechneme se, chvíle, teď to nebude fungovat, ne? Tak, klikneme, hele, vidíte to? Křížek už tu je, takže už si to načetlo. Když na ně kliknu, tak se to zavře. Dobrý. Tady mám šipku. Hele, můžu takhle pomocí šipky dál. A když se jdu sem, hele, mám tady šipku na zpátky. funguje to. To je bomba. Tak, a máte krásnou, pěknou fotogalerii se vším všudy, dámy a páni. Takže tohleto zkuste udělat, kdybyste s tím měli nějaký problém, tak když tak napište komentář nebo něco a zkuste jenom jakoby nad tím trošku zapřemýšlet, jde tam opravdu jenom o změnu té cestičky, jo? O nic jiného. Jestli to máte stejně jako já, tak si klidně můžete tu složku img přejmenovat na images a nemusíte v tom kódu v těch CSSkách nic měnit. Jo, a bude to hned. Takže je to jenom na vás. Jenom upozorním, jestli tuhle tu složku náhodou přejmenujete na images, nezapomeňte na to, že v tom indexu tady to taky musíte přejmenovat na images, jo? Protože ta složka už se nebude jmenovat img. Jo, kdybyste zvolili ten druhý způsob, než jsem zvolil já. Takže doufám, že je to jasný, doufám, že je to pochopitelný, zkuste se takhle zprovoznit, no a nám vlastně nezbývá nic jiného, než vzít tu fotogalerii a nacpat to do těch našich pizza stránek, který už jako máme v podstatě hotový, takže uděláme úplně to samé, co vlastně máme tady, jenom tam musíme přidat ty odkazy, že jo, k těm obrázkům. Takže přidáme tam vlastně odkazy a uděláme úplně ten samý postup, jako jsme udělali teď, jenom to přidáme do toho našeho kódu, ale to si uděláme teda v následujícím videu.